Já si myslím, že to byl zajímavý zápas. Když to zobereme, že Hadzana sa má rád pro divákov, tak potom jsem spokojný s bodom, ale když to zobereme tak, že my jsme tu dneska přišli zabojovat o dva body a ne o jeden, tak nejsem velmi spokojný. Myslím si, že keby jsme premenili ty čisté šance v tom druhém polčase, tak ten zápas by se vyvíjal jinak. V tomto zápase vyhrávali obrany a fakt výnimočně výkony brankárov. Já jsem velmi spokojný s Vylidalovou. Nechytila veľa šancí, ale přesně keď trebalo podržet mužstvo, vtedy prostě chytila. V útoku jsme na takovou polopasivnou obranu Juventus se ťažko presadzovali, ale zase hrali jsme takticky a stratili jsme minimum taktických alebo technických chyb jsme urobili, o čo viac jsme napalili do blokov, čo je asi, ale zase to je aktivné, takže myslím si, že z tej strany je spokojné. Já se těším na další zápas s Juventou a pokusíme se připravit ještě lepší a získat si dva body.